Nazdar zpátky u metra Last Light, kde jsme schovaní za nějakou potvorou, která o nás asi neví, nebo se nás nevšímá. Já nevím, jak tyhle zmeci pořádně fungují totiž. Jestli se stalo... Hajzle. Takže kudy budeme pokračovat dál? Do benzínce jsme s benzínem moc neuspěli! Pryč. Pryč odsaď. Do autobusu. Do autobusu! Ono to je zavřený. Já tě slyším. Já tě slyším. Tebe taky. Malý hnusáci. Teď je otázka, jak se dostanu k tomu letadlu. Bez toho bych musel plavat. To nebylo přímo v plánu, ale dobře. Tam vypadalo, že je nějaká cesta, ale budu to... Muset obejít. Jestli mě tyhle hovada nechají být. Tak. Jo, tady to vypadá na cestu, okej. Okay. A hele, musel Claymore. Mě zajímalo, kde je dostaneme, protože celou dobu tam dole, jak je ten výběr těch věcí vlevo dole, tak tam byla ikonka Ford. To je všechno prázdný. A? Ahoj. Tuhle sekci si matně pamatuju, když si z nějakého gameplay videa. Ale když říkám matně, tak myslím matně. Ok, já se odsaď máme vypadnout, co? Ale přes tuhle potvoru tu půjde dost těžce. Ne, chci mapu. Mapu! Tak, opatrně, ať nevlezeme zase do vody. Taky není ideální. A teďka sprintujeme někam dopředu, buhuj kam. Po nějakém bordelu, tak ne po bordelu, bordelem jsem se akorát tak propad. Jsem myslel, že potom budu moc přeběhnout a vodu ne. Jsem si myslel, že to bylo něco na sebrání, a to už byla ta sranda, kam jsem měl dát ten benzín. Tak jsem se k tomu nějak úplně omylem dostal. Tak, pojďte. A zase nemusíte chodit všichni, jo? Klidně stačí, když půjde jeden, dva. Já nevím, kam tě střílet, aby to bylo co nejefektivnější. Já nevím, jak tě zabít, hele kamaráde. Nějak jsem tě zabil a problém je, že nevím, jak teďka. Já se snažím střílet do toho těla, když ho nemají zakrytý těma... klepetama, ale... teda... není to moc efektivní. Strašně nabiju to plitva. Dobře, můžeme jet? Nebo co se děje? Na co čekáme? Ty jsi mě nechyběl, hele. Auto bolí. Můžeme jet? Ne, nemůžeme jet. Ještě dokonce dvě velké potvory si teďka tady budou prát navzájem, to je hezký. Ale tak asi dokud si nevšimají mě, tak to je všechno dobrý. Super, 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 to je ta nejlepší věc, co jsem kdy viděl.
a ta nejlepší věc, na kterou jsem nedokázal doskočit. Nevadí, vylezeme na břeh. A jdeme pryč odsaď. Tak doskoč tam! Jsem si první myslel, že tam nešlo doskočit, že to bylo moc daleko, ale asi jsem skočil jenom špatně. Konec kapitoly. I made quite a lot of noise pushing through the marshes. If they really are our people in the church, I will soon meet them. A vypadá to, že se pomalu stmívá. To taky nebude ideální. Nic v téhle hře není ideální. Vůbec nic. A konečná. Kolik máme filtru? 22 minut, ještě jde. Asi plejte vám zbytečně náboje, co? Dobře, kterým směrem míříme? Tamhle, fajn. Když to... Opatrně. Když to vezmu tady okolo... Půjde to? Tak já si tady půjčím vaše věci, jo, je to pro dobro věci. Půjčím si vaše věci pro dobro věci. Tak nahodíme nový filtr, jelikož už to je potřeba. Říkají hodinky. A bude něco tady nahoře? A hlavně se, to bude Anna, co? Vy tady máte spoustu pastí teda, lidi. RPKčko. Chci ho? Popravdě asi ani ne, protože nemám jinou tlumenou zbraň. Pár dalších věcí, dobře. Takže tohle byla místnost pro to RPKčko, jo? Vypadá to tak. Dobře, máme něco tady dole? Ty kreténe! Takže další menší infarkt. Fuj. To bylo hnusný, hro. OK, ještě něco tady nahoře. Past, kterou odjistíme. No, pár věcí tady ještě, tak fajn. Aha, heleme se. Něco, noční vidění. Ještě, že jsem se sem šel kouknout. To bude dobrý mít. Teď jsem zase spadl někam dolů. Ale jsou tady další věci, takže si nestěžuju. Já jsem skoro mrtvej. Asi by bylo dobrý použít lékárničku. Furt jsem skoro mrtvej. Proč jsem skoro mrtvej? Jo, dobrý, už jsem se vylečil nějak. Světla? Odkud? Jo, z tohle baráku. To jsou ty, co jsem nahodil těma pojistkama, že jo? Budu předpokládat, že jo. Setkej se v kostele s hraničáři. Rozhodně se můžu pokusit. Ale naser si. Nezajímáš mě. Vůbec mě nezajímáš.
Vykalo mě 0-0 na hodinkách, takže radši nahodím nový filtr, i když jsem si teda myslel, že jsem nový nahazoval tak před minutou. Co pak máme tady? A filtr. Ten se vždycky hodí. Kolik mám? 19 minut ještě jde, ještě to je dobrý. Nazdar. Tak, hezky si mě nevšímej, hele jo, a všechno bude v pohodě, já tady hezky poberu nějaký ty věci a budu pokračovat ke kostelu, který nevím kde je. A v cestě mě přerušit další potvory. Brzo mě asi dojdou náboje, brát si tu odstřelovačku byla chyba. Naštěstí se tady na zemi válí brokovnice, takže využijeme odstřelovačku a potom ji vyměníme. Odstřelovačku, se kterou se netrefím. Dobrý. Teď je tu brokovnice, ta se bude teďka hodit víc. 23 nábojů. Tak jo. Doufám správně, jo. Ty jsi mě teda chyběl. Tak rychle se tady přebrodíme na druhou stranu. A můžu do té budovy? Vypadá to tak, jo, dobrý. Mám takový pocit, že ale on bude moct do té budovy. Nevím, jestli ale... Opatrně pasti. Nevím, jestli bude moct do druhého patra. No, to je spíš alarm než pasti, no, ale... Kde je alarm, tam bývají pasti. To je starý český lidový rčení. Pár věcí, OK. Jsem na chvilku slyšel, jako kdyby mě něco trefilo zvuk. Mně to tak přišlo, ale... Ne, chvilku jsem si myslel, že jsem stoupnul na past, ale nevypadá to tak. Teďka opatrně, hlavně než někam... Hovado. Než někam vlezu, tak dávat pozor na krok, kam šlapu. AKčko, OK, dobrý, vezmu si z něj náboje. Já vím, že tady seš. Nebo taky ne. Hlavně pomalinku, ať zase mě nezabije nějaký debilní granát nebo tak něco. Přivázaný na provázku. Dobře, tady za pultem už nic. Nepotřebuji novou masku. Tady taky nic, dobře. Budu předpokládat, že tam jak svítí to velký světlo, to bude ten kostel. A taky podle toho, že to vypadá jako kostel. Nepropadni se pode mnou. Tam se válí zapalený granát v dálce. Aspoň to tak vypadá. Už běžím. Dělám. Samozřejmě, že se muselo něco stát. Uteč. Máme to sundat, jo? OK, pokusím se, hele. Nic neslibuju, že brutálně neumřu, ale... Brutálně jsem spadnul do vody. Dám ti pomoc, až sám z té vody vylezu, hele. A použiju okamžitě lékárničku. Hovada. Je tady jenom jeden, nebo jsou dva? Jsou tam ty menší, já jsem si to myslel. Ale krténe, nemlaj do mě, není to slušný. Hmm.
Tak, aby byl zásobník zákáčka. Rychle nabij brokovnici, chlápku. Ty máš další broky do ksichtu. Teď se nemáš vůbec ksicht oficiálně. Tak, dobrý. Ještě to žije? Jak to ještě žije? Teď by se musel jenom propadnout pod tíhou těch nábojů, co má v sobě. Jak se mě docházejí broky, hele? Jo, super. Utíkají. No to teda doufám. Nevýhoda boje s mutantama je, že nikdy z nich nevypadnou žádný náboje. Fuj. OK. Já jsem se utopil, co? To bylo idiotský. To bylo neskutečně idiotský. Naštěstí byl checkpoint hnedka potom, co jsem jim zabil. Tak asi nemám ještě přeskakovat. OK, dobrý, mám počkat na ně, než mě tady vytvoří jich cestu. Skvělý. Ahoj. Ještě než lezu dovnitř, něco, co by mě tady zajímalo venku? To je pravda. Jestli mě hra pustí. Ahoj. Dlouho jsme se neviděli. Já jsem nevěděl, kde ta vysílačka byla. For some reason I was genuinely glad to see Anna, my pain in the ass partner. She finally stopped those wicked jokes of hers. Looks like she's ashamed of having left her partner at the battlefield. I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you. It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed. You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now. Go on and get ready. The guys are coming soon, and we're all going to Oktyabrskaya. Dobře, jenom se podíváme, jestli vám tady můžu něco zase ukrást. Ale až v příští epizodě. Tak to bude prozatím všechno. Díky za sledování a mějte se.